Všichni. Dneska bych vám chtěl ukázat jenom takovou blbinku v krátkosti. Je to špulka na provázek, kterou si každý může vyrobit z nějakého kusu klacku, což tady jsem udělal. Takhle jsem to vyřezal, vysekal do takové plochosti, jakoby. Aby to nebylo kulaté, trošku sklenější, samozřejmě na tom namotaná šňůrka a ten konec, který vám zbyde, tak tady takové malé rozštípnutí, takový zásek, do kterého se ten provázek takhle pěkně dá a nevymotá se. To úplně fajn, mám i takovou menší špulku na nit, tu ale hledal jsem ji teďka, sakra si říkám, že by vám ji ukázala nějak, nevím, jestli jsem ji někde ztratil, musím se potom podívat, samozřejmě budu muset udělat novou. Na nit je to taky úplně super, samozřejmě menší, ona je. Prostě je to takové, z takovou klacíku, z větévky jenom. A v tom potom ještě pěkně v té niti přímo zapíchnutá jehla na šití. Jo. To se dá taky krásně používat. Akorát bych doporučil možná, protože záleží, kde to budete nosit. Ten provázek se trošku jakoby podře tím různým šoupáním. A možná by nebylo špatné v nějakém obale to ještě vozit nějaký kelit nebo ten svačinový takový ten, co se kolem toho omotá, protože ten povrch prostě dostal trošku zabrát, je takový chlupatý, což normálně ten provázek tak není. Takže to bude asi tak vše. Taková bushcraft blbinka, ale úžasná, úžasná, z toho jsem nadšený. Tak ahoj.